Takže ahoj, vítám vás už dneskový gameplay do linky a běme to. Takže daj první oka. A co je toto? Oka. Jau! Máme to ještě jedno. Takže uvidíte. Přijmejte. No, dobře, zapomněli. Čekajte, já mám to zase tam až bude. Tak se zdá. Yes, máme to. A je to. Hotovo, počkejte, save no Wi-Fi. Tak, nejde prostě. Jo, tohle. Když se vemu toto. Pustu. Ho. Nechci, děkuju. Nevadí, jdi jdeme next die. Aha, to vše je klama. No, takže jdi tu a asi si taky stáhněte. Protože tohle je bez vaní. A... Co pane mi napsal? Snap. Jeje, panka. Jo, přesně tak. Tak jdeme toto. A jdeme na... Třetí den. Prostě třetí, ajaj, přetahovaná, to dám. Já, o, to dám. Myslíte se. Yes. Vyhráli jsme to. A je to. Zastavili jsme Wi-Fi. No. Jasně, reklama. No. Jaj. Dobrý. Vám se. Že lidi? Já vezmu otáčení, jo, počkejte tak. Dobrý, žijeme? Lidička, žijeme? A to počkej, dáš za sebe. No dobrý. Dej, čtvrtý. Ruka, co tady máme? Jo, to. What? Dá se mi jako líbí. Tak. Tak další den.
perfect opportunity. Then we had to keep coming. Tak jsem zdravil ti, no to je žádné. Tak, další den. E alto, pé. OK, lidi, takže pokud se vám líbilo tento co to je? Dejte like a čau.